Recenze výletů po Gran Canaria. Na Kanárských ostrovech jsme byli poprvé a tak jsme chtěli ostrov i trochu procestovat. Přístavu Mogán se říká Kanárské Benátky, to kvůli romantickým uličkám křižujícím přírodní kanály. Uprostřed hor jsme zastavili v malebné vesničce Fataga, která je plná bílých domečků a dokonale poklidné atmosféry. Na jednu z nejvyšších hor Rock Nublo vede krásná vyšlapaná cesta v polostínu borovic a všude vás ohromí výhledy na okolní hory a údolí. V hlavním městě Las Palmas to žilo. Víte, že Kanárské ostrovy nedostaly své jméno po kanárcích, ale po psech? A nakonec oblast Mas Palomas, kde najdete rozsáhlé písečné duny, ale i krásnou pláž s koupáním v oceánu. Které místo se vám ve videu líbilo nejvíc?